Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Ten vítr zesiluje, počasí už skutečně... V oblasti vojenského letiště ve městě Džánkoj na ruském anektovaném poloostrově Krym byly v noci slyšet výbuchy. Informovali o tom kanály na platformě Telegram, úřady se nevyjádřily. Asi na 2 hodiny byl nicméně uzavřen úsek silnice mezi městy Džánkoj a Feodosia. Několik telegramových zdrojů uvedlo, že na letišti hořelo. Ukrajinci podle západních zpravodajů věří stále méně v konečné vítězství ve válce s Ruskem. Kvůli uvadající pomoci Západu, nedostatku munice a bojovým ztrátám klesá odhodlání ukrajinských mužů jít do války. Prezident Volodymyr Zelenský navíc další mobilizaci neustále odkládá, protože cítí, že ukrajinská společnost začíná být dlouhotrvajícím bojem vyčerpána. Za vším je podle nich nedostatečná pomoc západních spojenců, protože omezené dodávky zbraní nemohou konkurovat rozjeté ruské válečné mašinerii. Zdá se, že ruské vítězství je stále blíže. Indonéské úřady ve středu vydaly varování před možnou vlnou tsunami po několika silných erupcích sopky Ruang, která vychrlila vysoko do ovzduší sopečný popel. Více než 11 000 obyvatel dostalo příkaz evakuovat se z ohrožené oblasti, informovala agentura AP. Dříve se v hospodě vypilo na jedno posezení více piv, ale byly to spíše desítky. Dneska naopak stoupá obliba ležáků. Ta nám loni vyrostla o 3%, říká v rozhovoru pro MF Dnes Roman Třaskalik, obchodní ředitel plzeňského Prazdroje. Spis kauzy Dozimetr, jež se týká údajného ovlivňování zakázek zejména v pražském dopravním podniku, zřejmě brzy zamíří k soudu. Mezi obviněnými je celkem 11 osob. Vesměs jde o podnikatele a manažery dopravního podniku. Výjimkou je Petr Hlubuček, někdejší politická hvězda Hnutí Stan, který roky vedl pražské Lisolaje a působil jako náměstek primátora. Nejen do konce tohoto týdne, ale i v týdnu příštím k nám bude od severu proudit studený vzduch. Oblačnost bude proměnlivá, prostřídá se zatažená i skoro jasná obloha a objevovat se budou přehánky, které mohou být od vyšších poloh sněhové. Na hřebenech hor, hlavně Šumavy a Krkonoš, připadnou i desítky centimetrů sněhu. Teploty vydrží podprůměrné, maxima budou nejčastěji mezi 6 až 11 stupni, minima kolem nuly. Drůbežářský podnik Šrom Farms z holdingu Agrofert podal žalobu na ministerstvo zemědělství. Snaží se tak bránit tomu, že musel vrátit dotaci 1,6 milionu korun, kterou Česko nedostane proplacenou z fondů Evropské unie kvůli střetu zájmu bývalého premiéra Andreje Babiše. Ve čtvrtek o tom informovali server irozhlas.cz a Český rozhlas Radiožurnál. Český prezident Petr Pavel Spojené státy, aby schválili podporu pro Ukrajinu. Toto v pořadu Christian a Manepourové americké stanice CNN. Obrana Ukrajiny, která od února 2022 čelí plnohodnotné ruské invazi, je podle něj důležitá i v celosvětovém kontextu. Spojené státy v pátek svým vetem v Radě bezpečnosti zablokovaly palestinskou žádost o plné členství v OSN, informuje agentura Reuters. Podle USA by nezávislý palestinský stát měl být ustaven skrze přímá jednání mezi Izraelem a palestinskou samosprávou, nikoli v prostřednictvím OSN. Británie a Švýcarsko se hlasování zdrželi a zbývajících 12 členů Rady bezpečnosti návrh podpořilo. Palestina krok Washingtonu dle očekávání odsoudila, Izrael ho naopak ocenil. Ve středoiránské provincii Isfahán se v pátek ráno ozvaly exploze, podle iránských médií se jednalo o práci protivzdušné obrany. Irán pozastavil v některých částech země letišní provoz, uvedla stanice CNN. Americká média s odvoláním na nejmenované americké představitele uvedla, že na zemi zaútočil Izrael. To zatím ani jedna ze stran nepotvrdila. Ve Stavropolském kraji na jihozápadě Ruska se zřítil ruský strategický bombardér Tu-22M3, který se vracel na základnu po splnění bojového úkolu, informovalo v pátek podle agentury Interfax ruské ministerstvo obrany. Za příčinu nehody podle předběžného vyšetřování označilo technickou závadu. Při nejmenším 5 ruských regionů se rozhodlo neuspořádat vojenské přehlídky na Den vítězství, kterým si země 9. května připomíná sovětské vítězství nad nacistickým Německem. Děje se tak kvůli hrozbě útoků z Ukrajiny, proti které Rusko vede už více než 2 roky válku, upozornil server The Moscow Times. O tom, co skutečně přináší schválený migrační pakt, diskutovali v pořadu Události komentáře zástupci vládních i opozičních stran. Převládal názor, že evropský migrační pakt je nedostatečný. Situaci zhorší a místo, aby běžence zastavil, naopak je do Evropy pozve. Že se pak vedli především o to, zda jsou v dokumentu povinné kvóty. Zařízení v opilosti byl zadržen v Dagestánu čečenský ministr pro mimořádné situace Alichan Sakajev.
V zápětí ho z vězeňské cely ale osvobodilo čečenské komando speciálních sil a odvezlo jej i s autem, které v opilosti řídil a po kterém vyhlásila pátrání kanadská pobočka Interpolu. Informoval server Meduza s odvoláním na sociální sítě v obou autonomních republikách na severním Kavkaze i v samém Rusku. Magazín Foreign Affairs se při popisu ruské invaze na Ukrajinu vrátil až ke dnům, kdy Rusové nejprve požadovali prakticky bezpodmínečnou kapitulaci Kyjeva, aby postupně přešli až k návrhu kontroverzní mírové dohody, která nakonec uzavřena nebyla. Z řady důvodů. Jedním z nich byla i neochota poskytnout USA bezpečnostní záruky, neboť Západ tušil, že Rusko svůj útok proti Ukrajině dříve či později zopakuje. Proto Západ raději navýšil vojenskou pomoc Ukrajině již v této válce. 3,5 hodiny mimořádné schůze o migračním paktu evropské schůze předsedovi opozičního hnutí ANO Andreji Babišovi nestačilo. Snaží se, aby poslanci migrační pakt znovu řešili. Je to největší ohrožení Evropy a života našich spoluobčanů, řekl ve sněmovně Babiš. Vzal si slovo na úvod páteční schůze, kdy mohou poslanci navrhovat změny programu. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.